No, trošku jsem si říkal, že umělců jako výtvarníků je to takový dvousečný, že někdy si říkáte, čím větší popularita, tak se zamýšlíte, jestli náhodou neděláte něco špatně. Protože umělci, samozřejmě výtvarníci, nejsou takový mediální hvězdy jako zpěváci, herci. Takže jako mě to potěšilo a navíc jako určitě se těším na takovou jako slovní přestřelku. Na druhou stranu si říkám, jestli už nejsem moc takový profláknutý umělec, ale to neřeším, to prostě jsem rád. Doufám, že ne, já vlastně si nerad věci připravuju, takže mě baví reagovat bezprostředně, takže já budu radši, když nebudu nic vědět a to mě baví. No, to je dobrá otázka, jako. Možná vím, že natočil jeden film. Četl jsem si, že se líbil Miloši Formanovi. A docela by mě zajímalo, jestli ještě touží natočit nějaký film, nebo protože byl i nominovaný na Český holva. Já jsem Český holva dělal jako cenu. Tak mě zajímalo, jestli bych chtěl natočit jako režisér film, nebo jestli bych chtěl získat nějakou výraznou roli, která by mu sedla. Dal jsem si pastis, což je moje oblíbený pití, takže se cítím moc dobře.